Minulý rok jsem svou sezonu zahájil na jednom novém revíru, kde jsem byl donucený naučit se házet. Nikdy jsem tady tu techniku moc nepraktikoval, nemám na to úplně indispozice, nikdy mi to moc nešlo, ale prostě věděl jsem o vodě, kde jsou ryby, kde jsou pěkné ryby, kde je už pěkně dlouho K70, je to zpřístupněný pro všechny členy svazu nově. Asi 20 hektarů starý štěrkáč a platilo tam jedno pravidlo, když chceš chytat velké ryby, musíš házet co nejdál. Takže letos jsem se rozhodl, že tam tu sezonu zahájím stejně jako loni, protože už jsem věděl, jak na to. Ta voda se hodně rychle ohřívá. Je na pěkným otevřeným prostranství, takže tam fouká vlny, všechno tomu pomáhá prostě tomu rychlému nárůstu teploty. A opravdu tam je spousta ryb, kterých bych chtěl vidět. Takže jsem tam začal jezdit už někdy, díky tomu, že zima skončila mnohem dřív než loni, tak jsem tam začal jezdit už někdy v polovině března. A začal jsem tam regulérně krmit. Ta voda už měla nějakých 8 stupňů, takže jsem nevymýšlel žádný zimní techniky, praktiky, které by se ukazovaly, byly aktivní. Ptal jsem se borců, co seděli kolem, měli nachytaný, takže jsem se rozhodl, že nebudu ztrácet čas. Normálně jsem přešel přímo na 24 skopek skvit. Předmáčel jsem, krmil jsem pravidelně stejný flek, na kterém jsem chytal už loni. A třetí víkend v březnu už se mi konečně podařilo najít si čas, vyšetřit si čas po všech těch výstavách a vyrazit tam na ryby. Takže v pátek večer se mi sice nic nepovedlo, v sobotu ráno taky ne, dojela tam obrovská spousta lidí, každý flek byl plný, já jsem měl sousedy hned vedle sebe, prostě bylo to špatný na ty ryby, věděl jsem, že tady má cesta nevede, takže jsem s těma odjel a díky tomu, že jsem měl volný víkend, tak jsem přemýšlel, kam na ryby, ale nic jiného mě nenapadlo, protože další voda, která připadala v úvahu, tak zrovna ju zavápňovali, byla tam brigáda ten den, takže jsem věděl, že to taky nemá cenu. Takže jsem se na tuto vodu vrátil, protože večer už spousta rybářů ubyla a hned na první nához se mi povedl první kapr sezóny z téhle vody a to byl šupináč o váze 12,5 kg. To bylo ještě za světla, za tmy už se mi nic nepovedlo, šel jsem spát, ráno jsem nahodil, vůbec nic se mi nepovedlo, jel jsem domů. Nějak mi to nedalo a večer jsem se vrátil, což byla nejlepší věc, co jsem kdy asi udělal, protože hned v 8 večer se mi to rozjelo a na podložce skončila první ryba večera, nějakých 9,5 kg šupík, měl jsem z něho radost, druhá ryba sezóny z této vody, super, prostě po zimě si konečně pořádně zabojovat, chytit pěknýho velkýho kapra. A prud šel zpátky do vody, netrvalo to dlouho, po půl hodině se rozjel. A vytáhl jsem neskutečného šupináče o váze 14,5 kg. Třetí den pravidelných návštěv. A třetí ryba. Tím pádem můj vnitřní cíl se splnil, naplnil, měl jsem chycenou větší rybu než loni. Loni se mi povedl největší šupináč, měl nějakých 12,2, takže jsem si to už dvakrát překonal. Ale měl jsem obrovský štěstí a večer, těsně před koncem lovu, někdy 2 minuty před 10, kdy mi začal zvonit budík, ať už se nachystám stáhnout pruty, což tady na tom revíru je nutnost, protože to množství porybných, co tam je, a jejich obliba mě kontrolovat prostě byla hodně vysoká, takže jsem si na to musel dávat pozor a nedat jim jedinou záminku něco proti mě použít, takže jsem už šel stahovat prut, když se mi ten levý, na který jsem ten večer nic nechytl, rozjel a na konci neskutečný metrový šupináč s váhou kolem 16 kg. Je to neuvěřitelný. Stále třetí výprava, 2 minuty před 10. Poslední kapr dneska. Nádherný šupík. Ještě jsem ho nevážil, ale tohle bude pecka.
Takže obrovská radost, prostě byl 23. března, já jsem měl takový ryby na kontě a nevěděl jsem, co víc bych si tam mohl splnit. Stejně jsem tam vydržel do pondělí, i když v pondělí ráno se nic nepovedlo. Další víkend jsem neměl čas na tu vodu, ale byl jsem si zakrmit. A v pondělí večer, když jsem se vracel ze Slovenska, tak jsem si říkal, zajedu si zakrmit, ale dojel jsem tam už někdy v 9. A říkal jsem si, že když mám ještě hodinu času, takže zkusím nahodit prostě, že to večer chodí, takže to zkusím. Tak jsem si nahodil. A i když jsem tam předtím vykobroval kilo koulí, tak prostě během 15 minut se mi to rozjelo, někdy 9:22 nebo něco takového se mi to rozjelo. A další 10-kilový kapřík byl na břehu. Šel jsem spát, vydržel jsem tam do rána. Ráno se nic nepovedlo, jel jsem do práce. O týden později jsem se tam znovu vrátil. Znovu stejný průběh, ale s tím, že to už bylo 1.4. a první příležitost chytat do půlnoci. Takže jsem si myslel, že mi to opravdu přinese úspěch, protože kdybych tady ten plodný den, kdy jsem chytal ty 3 ryby po sobě, chytal do půlnoci, tak jsem si jistý, že bych jich nachytal ještě mnohem víc. Takže jsem vlastně zvolil úplně stejnou strategii na ten den, krmil jsem ráno, krmil jsem večer a večer jsem to tam poslal a vůbec nic jsem nechytil. Takže jsem šel spát, ale ráno jsem byl ve 4 na břehu nahozený a podařilo se kolem, nevím, 6., 7. hodiny asi po rozednění někdy se mi to rozjelo a po opravdu dlouhým souboji jsem chytl nádherného šupináče, vypasenýho, krásného. Nebyl nějak dlouhý, neměl ani 90 cm, ale opět ryba k 15 kg. Třetí výprava, další záběr, první ranní ryba, to teď přišli všechny večer nebo v noci. Na vzdálenější průd nějakých 120 metrů. Krásný, nádherně stavěný šupík. A to byla poslední výprava na tu vodu. Na vodu, která mě naučila chytat z odhozu. Chytám tam vlastně stejnou strategii na oba dva pruty. Vyvážená kulička půl na půl s popkou 15 nebo 18 mm, i když krmím 24, je to finta, která mi vychází prostě na větší ryby. Chytám míň násaďáku než velkých ryb a platím, není to jediné místo, kde mi to takhle funguje. Prostě krmím 24, chytám 15, 18 a nechytám násaďáky, chytám větší ryby. Opravdu doporučuji to vyzkoušet, uvidíte, jestli vám to vyjde nebo ne. Takže tohle všechno jsem se tam naučil, pro mě hodně důležitý, podstatný určitě pro ty moje zkušenosti do budoucna. A chytám tam, nakonec jsem si uvědomil, že není úplně potřeba chytat na té maximální hranici, co jsem schopný hodit, kterou jsem tam dokázal posunout se svými 70 kg na opravdu poctivě změřených 140 metrů, což je podle mě úplně superový úspěch a poctivá vzdálenost, je to neuvěřitelná podle mě na odhoz. Takže vlastně tady tuhle vzdálenost jsem nakonec nechytal, protože za prvé tam není taková jistota té správně dopadlé montáže, správně srovnané na dni, a za druhé tak daleko stejně nezakrmím, protože kobruju na nějakých maximálně 110, takže jsem potom začal chytat na 105-110 metrů a chytám ze stran svého krmného fleku, jeden zleva, druhý zprava. Funguje mi to, funguje to suprově. Těch 105 metrů stačí na to, opravdu to stačí na to, abych házel dál než 99% borců, co tam chodí. Protože prostě, i když možná říkají, jak daleko hážou, tak když vidíte, jak daleko jim to lítá, tak víte, že to není žádných 150 metrů. Ani nic takového, že to je fakt poctivých těch 90-100 metrů, takže mě stačilo házet trochu za to o těch 10 metrů a prostě dokázal jsem se na ty větší ryby dostat.
Nejdůležitější na lovu z odhozu je koncová sestava. Pro tu koncovou sestavu na 28 Bullet Mono navazuju 50 mm šokáč s nosností 15 kg a poté na něj navlíkám tungstenovou hadičku, kde je jedno důležité pravidlo, ta hadička musí být delší než váš návazec. A dále budu pokračovat tady tím helikopterovým převlekem, na který navleču rychlo výměný obratlík s velkým očkem, s kroužkem, díky kterému mi ta montáž bude obíhat. Takže se to nezamotá, neobkroutí se to kolem té gumičky, kolem šokáče, ale bude to obíhat po svojí ose, jak to bude rotovat. A dále použiju 113 gramový olovo na odhoz long range. Takže nejdůležitější spoj na celé té montáži, kde musíte být opravdu pečlivý, je spoj mezi tím odhozovým vlascem kmenovým a šokáčem. Tady mám opravdu vyzkoušený váhou. Testoval jsem to, dal jsem si na tom záležet, že je naprosto nejlepší uzel tady pro to použití dvojité grinner. Ale není úplně jednoduchý ho navázat, protože ne po každé se to povede. Já samotný potřebuju 2-3 pokusy na to, aby se mi povedlo ten uzel navázat tak, abych ho nepřetrhl. Poznáte to úplně jednoduše, prostě se toho nesmíte bát a musíte to zkusit hned po dotažení, jinak toho budete litovat při první zdolávačce, jestli ne při prvním náhozu. První dělám uzel s kmenovým vlascem na šokáču, kde dělám 5 otáček nebo 5 tady provlečení tím okem. Vytvořím uzlík na šokovce a naproti tomu dělám 3 otáčky jenom tím snag leaderem. Je to naprosto superový materiál, tady ten náš snag leader. Nám strašně dlouho trvalo, než jsme nějaký přivedli na trh. Ale naštěstí to mělo svůj smysl, nebyli jsme v tom první ani zdaleka, ale rozhodně jsme přinesli hodně kvalitní. Tak, tady prostě si vyzkoušíte, jestli to drží. A drží. Jo, tam je hodně důležitý, málo kdy se mi to povede na poprvé, je hodně důležitý, jak se ten silon poskládá v uzlu z toho kmenovýho vlastce z té 28. Jakmile je tam nějaký křížení nebo něco, tak se to při tady tom testu vždycky přetrhne. Takže opravdu zkoušet. Žádný šoky, tím přetrhnete každý uzel, ale prostě tahem, ty vlastce jsou pružný, takže ta ryba taky na to nevydává žádný razantní tlak. Vždycky je to tlak tahem. Tady se mi to povedlo. Další důležitá věc je neustřihávat ten vlasec, který vede směrem ke špičce prutu, nestříhat ho hnedka u uzlíku, protože tím pádem má oporu a mohl by se vám sekat o očka, takže tam nechávám třeba 7 mm, možná centimetr navíc a tím pádem to krásně kdyby projede tím očkem, že se to podvolí na tom delším vlásku. A na šokáču je to jedno, protože ten jde po směru kdyby. Takže tak to mám. Výsledný uzel, naprosto perfektní věc, ale opravdu je důležitý dát si záležet a navázat ho správně. Tak kolik ho tam dávám? Čím víc ho tam dáte, tím dál budete nahazovat, protože má samozřejmě mnohem větší odpor. Takže já se snažím mít na navijáku maximálně třeba 5 otáček, když mám montáž přitáhlou na vzdálenost od špičky, se kterou nahazuju. Takže tady máme 1, 2, 3, 4, 5, to naprosto stačí. Teď pokračuju navlečením hadičky s
tím, že si vždycky jen odměřím délku, která prostě musí být delší než ten návaz, jinak se vám to bude motat. A navleču. Ta hadička se navlíká jednoduše, když na to jdete správně. Složitě, když nemáte to know-how. Takže důležitý je tu hadičku zahřát. Jakmile ji zahřejete, tak to spustíte dolů. Mít správně ze šikma do špičky uřízlý nebo ustřihlý konec toho šokového vlasce. Tak a bez toho, abyste to mačkali, provlíkáte. Hadičku mám navlečenou. Teď přijde helikopterový převlek. Tady je důležitý vědět, kde člověk chytá. Je tady ta korálka, která vám může uškodit, když chytáte na bahně, protože vám ten návazec zastaví, když to bahno letí. Když to olovo se zaboří do bahna, tak návazec potom trčí z toho bahna ven. Takže když chytám tady, kde chytám já, tak se nebojím toho korálku, protože hážu na tvrdý dno. Ale kdybych chytal na bahně, tak tady ten korálek navlíkám až na hadičku a nechám tomu třeba 10-15 cm, aby vlastně ten návazec mohl cestovat nahoru. Tak. A olovo tady už je úplně jedno, jaký uzlík si zvolíte, je to na 50, to vydrží všecko. Ale já dávám zase dvojitý nebo jednoduchý greener. Na návazec používám už klasický kombinaci fluorokarbonu a armorlinku, háček Twister Longshank. Dneska používám velikost 5, protože chytám s 18 plus 15 popkou. Fluorokarbon mám 25 liberní, průměr 0,50, aby to mělo větší pevnost, větší tuhost a nemotalo se to, armorlink 20 liberní. Tím pádem mám opět nejslabší místo montáže v uzlíku, který je schovaný pod tungstenovým olůvkem. Mám tady na háčku rovnátko nový a na ramínku háčku mám silikonovou trubičku, aby se mi jak kdyby to Dčko nemotalo kolem ramínka. A jako vrtáček jsem použil 21 mm nový vrtáček, protože budu přivrtávat dvě kuličky k sobě, takže musí být prodloužený. Tungstenový převlek proti zamotání, délka dohromady 20 cm, schválně možná 25, schválně je kratší, aby se to nemotalo. Na háček použiju 18 mm hookbait na dno a k tomu 15 mm popku, obě dvě ve verzi Cultured, protože nic jiného už nepoužívám. Prakticky ty kuličky si seříznu. Uvnitř té Cultured Hookbait je hardka na dno, to vidíte, že je to opravdu tvrdý ta kulička a k tomu seřezal jsem to tak, nevím, 3/5. Nejsou to úplně poloviny, ale z popky si beru polovinu. Tak. A teď to jenom dám na sebe. Mám z toho krásnou skoro kuličku. Neutrálně vyváženou. Z pár prostých důvodů. Za prvé, je to jenom jedna koule, takže to má pěkný tvar,
nemotá se to, opět další věc důležitá. A za druhé, je to tak neutrálně vyvážený, je to skoro jako vaftrska, ale mnohem atraktivnější díky tomu cultured obalu. A dopadá to pomalu na dno. Za prvé to má jak kdyby větší vzlínavost, takže když se vám to zakroutí kolem té hadičky, tak při dopadu se to zase odkroutí, odtočí, rozmotá. A za druhé pomaličku to dopadá na dno, takže ten tvrdý fluorokarbon jak kdyby dopadne daleko od olova, protože je napnutý. Tady vidíte, jak ten panáček plní přesně svou funkci. Popka zvedá tu kuličku, takže popkuje to do vrchu. Díky tomu ta kulička krásně sedí na háčku. A fluorokarbon tady plní svou funkci. Za prvé vidíte, jak to díky tomu, jak je tuhý, dopadlo daleko od olova. A za druhé není vůbec vidět. Takže je to opravdu nenápadná montáž. Když si k tomu ještě představíte, že to olovo se zaboří trochu, není vůbec taky vidět, tak je to naprostá pecka a tungstenová hadička taky krásně funguje, kopíru jedno pěkně, nijak nezavazí. Další důležitá věc, namotat si ten šokový vlasec na naviják tak, aby jak s tím švihnete, tak se ten šokáč neodvíjel přes uzlík. Uzlík musí jít jako poslední součást toho šokáče, jinak vám ho to může zadrhnout a nához k ničemu. Takže přesně tak, to je to naprosto ideální. A můžete to tam švihnout. Pořádně utáhnout brzdu, ať se vám to neprotočí pod prstem. A můžeme jít na to. Co se krmení týče, používám jenom jeden druh bojlísu a to je Scopex Squid ve 24 mm. Tady tu příchuť já už víceméně používám celoročně a kdekoliv. Já jsem vždycky měl rád oliheň a olihňový moučky. Myslím, že málo kdo by mohl říct, že na oliheň nikdy nic nechytil. Podle mě je to jeden z nejlepších atraktorů proti Scopexu, taky nic říct nemůžu, takže tady tahle kombinace mi vyhovuje, mám v to důvěru a není co řešit. To bojlís si předmáčím. Předmáčím ho z toho důvodu, že zaprvé dál lítá. Když je ta kulička mokrá, každý mililitr vlhkosti mě pomůže tu kuličku dál nakobrovat, zakrmit. Nepoužívám raketu, podle mě to dělá moc velký hluk, používám kobru a proto potřebuju mít ty kuličky co nejtěžší, abych zakrmil co nejdál. Další věc je, veškeré množství, které mám v plánu vykrmit na té svojí výpravě, si předmočím v jeden okamžik, jak kdyby ve stejnou dobu, takže když jedu na víkend, pátek, sobota, neděle, všechno předmočím v pátek a potom to po částech odkrmuju, takže každá nová kulička, která do toho krmného místa dopadne, tak je stejně rozmočená, jak ty kuličky kolem, které tam možná teoreticky zůstaly. Takže v tom kaprovi by to teoreticky mělo nabudit dojem toho, že to krmné místo už není navštěvované, a že není používaný, že už je kdyby zestárlý a on našel starý bojlís a měl by to bez problému přijímat. Další věc, co se mi ověřila, chytám na osnáctky, krmím 24-kama, prostě z nějakého důvodu mě to funguje na větší ryby. Vím, že nejsem jediný, kdo to tady takhle používá, i když to možná málo kdo prezentuje, ale je to určitě zajímavá strategie, která prostě minimálně mě funguje a já doporučuji to vyzkoušet. A to je tak všechno. No. To předmáčení má obrovskou výhodu u našeho bojlísu, že ta kulička jenom bobtná ty první 3-4 dny, než se začne rozpadat, není rozpadavý hned od začátku, takže se ta voda jenom dostává dovnitř a tím pádem, jak kdyby potom nenasaje zápach toho bahna na dně nebo nějakých tlejících řas, co tady po zimě můžou být.
ten skopek skvět používám víceméně od okamžiku, kdy má voda víc než nějakých 7-8 stupňů a kdy se ty ryby začnou pozimně krmit, tak tím pádem okamžitě z citrusu přecházím na skopek skvět a nic neřeším. Důležitá věc před kobrováním, namočit si kobru. Viděl jsem už několikrát, slyšel jsem, jak si rybáři stěžovali na to, že jim nějaký bojlí spraská nebo se rozstřelí při kobrování. Ono většinou to není kvalitou bojlísu, ale tím, že máte suchou kobru, ta voda tomu strašně moc pomůže, takže mokrý bojlís, mokrá kobra. Já jsem si našel takovou speciální metodu, že místo, abych krmil jednou rukou jednu kuličku, tak jsem začal oběma rukama střílet dvě kuličky za ráz, lítá to stejně daleko a další den jsou schopný nastartovat auto a otevřít dveře, takže mi to vyhovuje tady takto. Takže dvě koule, dvě ruce a valím to tam. Najdu si jenom bod v krajině a hážu prostě na doraz. Většinou stejně nejsem schopný zakrmit tak daleko, jak nahazuju, pokud mi třeba nefouká dozad. Ale nějakých těch 100-110 metrů je podle mě možný s předmáčeným bojlísem a kvalitní karbonovou kobrou. Takže potom hážu do stran od toho krmáku, to mi taky pomáhá k větším rybám, anebo mírně za něho a používám backleady, abych ten krmák nenarušil vedoucím vlascem. Říkal jsem si, že se budu soustředit na lavek, když budu jezdit pracovně do Čech. Tady ty ryby přes 15 kg byly můj cíl za celou sezónu. Je 5. dubna, třetí noc na Labi a mám to.